stává se z toho docela prestižní záležitost. Kluby touží získat tohleto ocenění, protože jim to pomáhá v náborech dětí, pomáhá jim to v hledání sponzorů, pomáhá jim to v celkovém obrazu toho klubu. Musíme se na to podívat ze dvou hledisek. Pokud je to, budu brát ten krátkodobý, tak je to ocenění celoroční práce hráčů, trenérů a všech činovníků. Z dlouhodobého hlediska je to hodnocení té cesty, kterou jsme se zhruba před 8 lety vydali. Zhodnocení investic, které plynuly do mládeže, do realizačních týmů, do materiálního vybavení, do zázemí, do mezinárodního programu. Důležitý je, kolik akademie vychová hráčů pro český juniorský reprezentanty, kolik vychová hráčů pro dospělý hokej, nejenom pro spartianský, ale pro celý český hokej. A pak jsou součástí toho jsou i výsledky. Petr Kalina hraje pravidelně extraligu, Jirka Černoch hraje pravidelně extraligu. Další kluci se dostali zatím jenom v uvozovkách do nižších soutěží. Z té loňské juniorky hraje asi 6 nebo 7 kluků, hraje druhou nejvyšší soutěž v Čechách. Dva jsou v EB Elize ve Znojmu, takže tohle to je asi ten největší úspěch.